prostě jako byla chutí. Měli byste poznat, co to je za chuť a vydržet dvě minuty. Ano, a nejdřív ukaž nám, co to je za bonbon. Pojďte si vybrat. A zase nám dvě možnosti, co to je jako ta dobrá špatná. Ne, prostě zkusíte, co to je. Já myslím, že zatím ještě vydržte teda. Ty dobrý poznáš určitě, stopro. Já se toho bojím. Jakože já cítím ten panterol z těch rukou, že mě to asi... Já taky cítím, zelená je jasná. Pojď. A 4, 5, 6. Už to vidím tady. Počkej, vypadá zkažený vajíčko. Vezmu plín, ne? Tohle bude zkažený vajíčko. Tak, jestli teda můžeme... Celkem ta nálepka, jako se tam nedá. Mě uklidňuje. Co to je? Beli. Hele. Cože? Já mám tak, dvě minuty. Připravit. Jo, ty nemá, aha, tak je, pojďte. Tak. Na zdravě. Tak ještě tady chytneme barvy. Vy jste na ně viděli. Co máš? A ti řeknou, co to bylo. Typni si. Ty vole, já nevím. Co by si zbět měla, že to bylo? Tohle to smrdí. Tvoj, ty jsi měla? No trošku. Zatím to jenom držte v ruce, ať stíhnem napsat, co máte. Zelená, dobrá. Zelená vypadá dobře. No taky, jde to. Šoupej, šoupej. Okay, mám docela strach. Zelenou a jelajky. Já můžu, to třeba volám. Hele, furt na vás bývá hodně. Co to může být? Já mám nějaký typy. Máme na vás ještě způsob. Grcáka. Nebojte se. Růžovou stečka. Tak ti zůjte. Že to nejsou zbratky. Kámo, to je smrdí strašně. Vláďa má zelenou. Ne, to je to moje. Vláďa zelenej. Dobrý. Tak můžeme, tak hele, pojďte rozkousnout. Dva, Máš to rozkousnout to? Tak zuzlej. Mára vypadá, že to, že neměl šťastnou ruku. Mára neměl šťastnou ruku. Já to s ním na chvíli, ale. Trvá? To je hodně dobrý, to je dobrý. Já nahoru, prosím. My máme nahoru, prosím, máme. Jo, takhle, dobře. Počkej. No tak ale zase. Jo, pardon. To se ty pojím, pojďte, tak berte, holky, já si potom vytáhnu. No, tam je tě. Počkej, ať to Sára stihne napsat. Máme stejnou, ale máte všichni tři stejnou. Ještě tomu dejte. Tak a poslední. Nadě má bílou. Buď dobrá, budou bílou. Tak je jim bliká, víš co? Je hnědý. Tři hnědý, to bude nějaká hovínková. Jako Edušek, ten to dává. Já ne, jen mě lobolizoval. Tak. 3, 2, 1, je! A rozkousnou, pojďte! No. Ještě musíte poznat, co to je. Rozkousni. Já nevím, jestli je to dobrý, nebo hnusný. To je výhoda covidu tohle. Vyplivni to! 3, 2, 1, výborný!
Asi to taky neměla dobrý. Bylo to hnusný, nebylo to dobrý. Bylo to dobrý. Bylo to dobrý? No, tak zkus. Jaký dort. Ještě zkus jednou, pojď. Já to hodně jako já bych to asi poznala, že to je hnedka, na hned. A je to hodně jako konkrétní něco. Protože mě to přišlo dost taky jako neutrál. Bohužel. A co to bylo? To nemůžu říct, ono ještě to... Je, to mě... Pojď, nezdržíš to, pojď. Ať to střelej a jedem, ať to není dlouhý. Tiramisu. Sladký to bylo. Elišku, taky měla tiramisu. Ty taky. Něco? Co to bylo? No, jako moučný. Jo, takže 12 mě. Tak, body vašich vedoucích. Pánovej puding. Body vašich dobrý. Vedoucích během večera a zítra tam. A nebo ten, ježiš. Ty dáme, protože to zvládli všichni. Ne všichni uhodli, co měli, ale určitě tam něco přibyde. Tak se nebojte, zatleskejte jim a asi večeře. A já měla kaženým mlíko, jo.